pinkera si auto, nejaký terénní, vej. No, mačka pomlíka na nose. No jo, ty jsi to vypila, to ty jsi hodná. Já jsem to nebyla. Já půl roku mladší. Mladší jo, a bude větší trošku ne. Není. Ale ne, je docela velká na svůj věk. Vypadá, že vyšší o něco. Ale ne velká. Má auto No jo. No jo. Jsou kámoši. Tohle je skákej. To je dobrý, že